Po studiu na vysoké škole jsem si vlastně velmi záhy a rychle uvědomila, že nejsem zaměstnanec. Přestože mám drobné zkušenosti i z tohoto rázu, tak jsem věděla, že chci být sama svou paní a stavět právě ty svoje vize. Před 10 lety mi manžel představil kouzlo nanovlákna. Založili jsme rodinnou firmu, která vymýšlí, vyrábí a prodává nanovlákené produkty po celém světě. Já upřímně musím říct, že naplněná vize je vlastně tak trošku strašák, tak trošku nuda, protože co dál? Já vlastně chci se neustále usouvat, nechci se zastavit, nechci to naplnit, já to chci naplňovat. Po 10 letech v biznise, v krásných 10 letech technologické firmě, mám nakročeno do něčeho trošku měkčího, řekněme více o vztazích, s větší hloubkou a přesahem, a je to neziskový sektor. Největší výzvou bylo dovolit sama sobě vlastně zpomalit a uvědomit si, že ten žebříček hodnot není postavený jenom na výkonu, ale také na prožitku, na nové zkušenosti, na inspiraci. Jsem hrdá na to, že jsem dokázala se zastavit, tohle si zvědomit a změnit. A to je vlastně můj osobní vzorec. A to zpomalení v tom sehrává novou a velmi významnou roli.